František Husek se narodil 2. května 1904 v Proskovicích u Ostravy jako 10. a poslední dítě už starších rodičů. Jeho otci tehdy bylo 46 let. Původně pracoval jako hutník, pak jako nádeník a příležitostný dřevorubec, výrobce ošatek, dřeváků či metel. Maminka měla ve svých 43 letech, tedy za sebou už 9 porodů. Často pobývala na službě u sedláků, do úpadu dřela doma a přece často zpívala si při práci a ke zpěvu vedla i své děti, zvláště o černých hodinkách, postních a adventních. František chodil do proskovické školy, kde tehdy učil znamenitý houslista Hyánek, který tam vedl i smíšený sbor, nacvičoval samozřejmě s dětmi divadlo a založil Sokol. Do všeho toho dění byl vtažen i malý František, dítě křehké konstrukce, ale bystrého intelektu a výrazného hudebního nadání. Jeho nejstarší bratr Václav studoval na učitelském ústavu a o prázdninách nosíval domů housle. Takže František už jako 6letý na ně začal hrát a zvládl je samorostle a bravurně. Přes těžké sociální podmínky mu rodiče umožnili vystudovat také učitelský ústav, maturoval na něm s vyznamenáním v roce 1923 a nastoupil na své první učitelské místo ve Staré Bělé. Tam hned začal s dětmi zpívat. Sestavil navíc dechovou i smyčcovou kapelu a kromě toho ještě v rodných Proskovicích, kam dvakrát týdně dojížděl, založil i mužský pěvecký sbor, s nímž uskutečnil neuvěřitelných 42 koncertů. Po krátkém působení v Ostravě nastoupil 1. září 1929 na menšinové české škole v Stebníku. A tam se zrodili jeho slavní výstevničtí zpěváčci. Jejich rozhlasové nahrávky měly přímo inspirativní a průkopnický význam pro více než 300 učitelů odhodlaných jít v blízkových stopách. A pak následovali úspěchy ve Vídni, v Brně a v době, kdy se sbor připravoval na oslavy 10. výročí svého trvání, došlo k mnichovskému diktátu. Také jistebnická škola byla evakuována do Staré Vsi pod Ondřejníkem, která byla už mimo zabrané pásmo. Všichni evakuovaní učitelé tehdy museli podat žádost o nové místo. František Lísek, na základě této žádosti tedy, byl přeložen od 1. prosince 1938 do Otrokovic Baťova na tehdejší újezdní pokusnou měšťanskou školu. Jejím ředitelem byl Vladimír Konvička, výborný zpěvák, mimo jiné člen zpěveckého sdružení moravských učitelů. Na škole tehdy působila řada výrazných osobností, například kreslíř a matematik Karel Klíma, či vynikající češtinář a spisovatel pro mládež František Omelka. Od jehož narození uplyne letos v srpnu rovněž 100 let. Tak František Lísek založil hned po svém nástupu do školy nový sbor, baťovské zpěváčky, kteří, jak z názvu tušíte, prostě navázali na tradici jistebnických. Už po několika měsících pak následovalo natáčení v ostravském i brněnském rozhlasu a do roka i první veřejné vystoupení ve Zlíně. Bohužel, veřejné produkce byly tehdy všemožně omezovány tehdejšími úřady. Daleko horší ovšem pro rodinu a pro pana Františka Líska osobně bylo to, že v roce 1940 na základě udání, dodnes se traduje, že patrně tehdejší školnice, za údajnou protiněmeckou činnost byl František Lísek zatčen a 12 hodin vyslýchán na prvním internátě ve Zlíně. Poté byl sice propuštěn, ale ještě
Celé měsíce gestapo objíždělo domek, ve kterém Liskovi bydleli naproti škole, na dnešní Mánesově ulici, a vytvářelo tak napětí takřka nesnesitelné. Přesto František Písek sbírá síly k další práci sbormistrovské i sběratelské, propracovává svou originální nápěvkovou metodu, která vedla děti k přirozenému zvládnutí zpívání podle not. To bylo něco naprosto novátorského. Ujímá se vedení mužského sboru a symfonického orchestru spolku Moravan, který tu tehdy působil, a tak podstatnou měrou přispívá k baťovskému hudebnímu životu v těžkých letech válečných. A v květnu roku 1945 jeho dětský sbor zpívá tu na balkóně společenského domu na oslavu osvobození z nacistického temna československou státní hymnu. Abychom si připomněli, jak baťovští zpěváčci zněli, tak máme pro vás malé překvapení. Pan Zimák vám teďka pustí dávnou dobovou nahrávku písně Už je jatelinka. Přesně po 7 letech, 1. prosince 1947, kdy odešel do Brna, aby tam dokončil vysokoškolská studia, přerušená válkou, a aby získal aprobaci pro třetí stupeň škol, gymnázia a učitelské ústavy. A Brnu už, bohužel pro Otrokovice, zůstal věren na pořád. Postupně tam působil na konzervatoři, na Janáčkově akademii muzických umění, a posléze na Brněnské univerzitě, která tehdy nesla jméno Jana Evangelisty Purkyně. Pokračoval v teoretických i praktických výzkumech hudebnosti dětí, vedl kurzy učitelů hudební výchovy, publikoval desítky článků i obsáhlých teoretických prací a studií, dál sbíral lidové písně lašské. Je pozoruhodné, že v letech 1936 až 1950 jich 1250 předal Státnímu ústavu pro lidovou píseň Brně. A především už v lednu, čili pouhých několik týdnů po příchodu do Brna, založil brněnský dětský sbor, který vedl plných 30 let, až do roku 1976. Během té doby získal řadu vědeckých hodností, titulů, cen, medailí. Stal se doktorem filozofie, byl jmenován řádným profesorem na Brněnské univerzitě a v roce 1975 mu byl propůjčen titul Národní umělec. Se svým sborem uskutečnil desítky koncertních turné, často završených vítězstvími v mezinárodních soutěžích. Navštívili Itálii, Rakousko, Německo, Anglii, Bulharsko, Francii, Kanadu, Sovětský svaz, Belgii, Holandsko, Jugoslávii, Švýcarsko, Norsko a nejsem si jistá, jestli jsem ještě něco nevynechala. Jeho svěřenci se vyznačovali vysokou kultivovaností hudebního projevu a navíc byli schopni zpívat v 10 jazycích.
28. března 1976 dirigoval svůj tisící koncert. A o 8 měsíců později, 1. prosince 1976, předstoupil před pěvecký sbor na Mosle. František Lísek zemřel 16. ledna 1977 v Brně, ale jeho odkaz nese ve svých srdcích 25 tisíc jeho zpěváčků, ve kterých probudil touhu krásu přijímat i rozdávat. A jsme moc rádi, že k těmto 25 tisícům se svého času přiřadilo i pár desítek či dokonce stovek baťovských dětí. Ti z nich, kteří ještě žijí, a není jich už mnoho, na svého pana učitele Líska nikdy nezapomenou. O tom svědčí nepochybně i výstavka, která je instalována zde před sálí a která, jak jsme s potěšením viděli, se těšila velké pozornosti vás, tak jak jste sem do sálu přicházeli. Já bych chtěla na tomto místě velice srdečně za organizátory poděkovat paní Ireně Pospíškové, Rozené Zbavitelové, za velkou práci, kterou shánění těchto dokumentů věnovala. Děkuji. Když jsem měla možnost předat ještě před instalací výstavy se těmito vzácnými dokumenty probírat, velice mě tam upoutala vzpomínka někdejší členky baťovských zpěváčků, paní Miroslavy Zouharové, Rozené Kuncové, já si ji ze svého dětství pamatuju jako Mirku Kuncovou samozřejmě, která je tak úbavná, že si dovolím několik drobných odstavců ocitovat. Paní Mirka Kuncová, tedy Zouharová, píše: před několika lety jsem při jednom abiturientském setkání s dojetím vstupovala do třídy, ve které jsme se učili zpěvu a kde nacvičoval dětský sbor. Procházela jsem se s ostatními bývalými spolužáky mezi lavicemi, vzpomínali jsme, kdy kdo seděl, postáli jsme u okna se známým výhledem a již jedna z nás zanotovala naši oblíbenou Konopa, Konopa. I hned se přidali ostatní a třída se rozezvučela zpěvem. V duchu jsme viděli našeho zbormistra Františka Lísku s jeho úsměvem a známými gesty a byl to neopakovatelný zážitek, tento pocit přítomnosti dětství. Teprve mnohem později, už jako učitelka hudby, jsem dovedla ocenit novátorství forem práce, který mi doktor Lísek daleko předčil dobu. Aplikoval moderní metody do všech složek výuky. Například ho zajímalo po stránce psychologické, jaké představy v nás vyvolává ta, která skladba. A požadoval, abychom své dojmy vyjádřili písemně. Z přísného učitele matematiky se v hodinách zborového zpěvu změnil v osobnost, která vyzařovala pohodu, pracovní zaujetí a lásku k hudbě. Všechny tyto momenty dovedl přenášet i na nás. Poutavým způsobem vysvětloval motivaci nově studovaných písní, dovedl nám přiblížit atmosféru vzniku písně a jeho zásluhou jsme si dokázali představit i kraj, kde se píseň zrodila. Paní Miroslava dále vzpomíná na zájezd baťovských zpěváčků do Prahy, což byla záležitost nevídaná, protože mnohé děti tehdy byly v Praze vůbec poprvé samozřejmě. Vzpomíná na velký dojem, jaké na ně pražské nahrávací rozhlasové studio učinilo a uzavírá. Díky těmto nahrávkám máme trvalou památku, která v nás živě evokuje všechny ty neopakovatelné chvíle, kdy v nás doktor Lísek dovedl vyvolat prožitek stvoření hudebního krásna. A to byl velký vklad pro celý náš další život. A my, vážení přátelé, věříme, že stejným vkladem byla celá práce Františka Lísku
pro celé naše Ostrohovice.